Čau lidi, já jsem Ondra Rohosák a dneska jsem si vás připravil hru Mini Driver, neboli vlastně český mini řidiči. A jako moji spolužáci vědí, já strašně obdivuju Formule 1, jenom toto je právě že hra o formulích. No tak jdeme na to. Jsou tady jenom tři vozy. Tyjo, ten vůbec mě zablokoval. Hele, ale dostali jsme se do vedení. Mám tady pistoli, se kterým můžu vystřelit let, ale ani nemusím, tady se jede jenom na jedno kolo. Víc ještě teď už budeme za chvíli v poslední zatáčce, no. Tak já tohle to třeba i, tyjo. Tak, tady je poslední dvojitá zatáčka, no. To jsme vyhráli. Vyhráli jsme. Že se mi to nějak zaseklo, nebo co? Ne, nezaseklo, to jenom tak odstřebalo. Dělej. Takhle zlokalizuje. Mini Drivers, první Dark Mini Gill. Mini řidič, Dark Mini, to nevím. Co? Tyjo, já mám nějakou jinou formuli. Tyjo, já mám novou formuli, vidíte to? Víte, já jsem měl tu stříbrnou, ale já teď mám tuhle stůl, což vůbec nevím, co je za formuli. No přece to tady neprojede, tak já se tady takhle zkrátím. Tyjo, viděli jste to, on po mně střelil kostku ledu. No tak uhni mi, Kimi, do prkínka, no. No takže tohle se taky jede na jedno kolo, takže tohle se jsme projeli. To jsme projeli, no, tady jsem navíc ještě hodil smyk. Skončím poslední. Vidím, že přede mnou jede jeden z mých favoritů, a to je tady ten na Ferrari, Kimi Raikkonen. Jo, teď právě předjíždím. Pak je tam ještě na Williamsu, nevím, kdo to je, Valtteri Bottas či Felipe Massa. Kdo ví, kdo to je. Safety car. OK, kde jsme skončili čtvrtý. Kašlem na tohle, to dělejte, co s tím je. Tak lokalizujeme. 2 minuty, dobrý. Máme, pánové, ten blbej Fox, který mi už psal do komentářů zase nějaký... No, takhle prostě napsal mi do komentářů, teďkom úplný píčovny. Ježiš, já závodím za Mercedes. Proč nezávodím za Ferrari, mi řekněte? Já tyhle, ten tým Mercedes nesnáším úplně. Mám radši Ferrari, který zrovna je ve vedení, to je Kimi Raikkonen. No a Kimi Raikkonen ztratil kontrolu nad vozem. Tyjo, no a Kimi Raikkonen ten už dávno sklesl. Tyjo! Co děláte srandu, vidíte to, on mi urval mi spoiler a tady se už jede na tři kola. Se už jede na tři kola, tyjo, to je blb, on mě vytlačil z boxu. To je blbec. Kdo to je přede mnou? Je to taky Mercedes? Ne, to je Force India, Nico Hülkenberg, Force India. Já ty ještě poznám podle helm, dámy panové, no, a teď jsem měl chybu zatáčet, protože prší, tak jsem dostal smyk. Tady už mě snad nikdo z boxu nevytlačí. Jsem dal nastavil safety car. No dobrý, už do boxu nepotřebuju, tak teď hlavně musíme Nika Hülkenberga před. Dobrý, už vedeme. Zrovna ve finálním kole jsme se dostali do vedení. No, takže tohle to nevyhrajeme, protože teď mě někdo totálně odstřelil. Nika Hülkenberg, ten mě teď totálně odstřelil. Já bych potřeboval zmrazit, ale to už neudělám. No. Podívejte se, jsme v cíli, no, takže tady skončíme druhý. Tady budeme druhý, počkat, já ještě zmrazím, ne, budeme první. Jsme první, ještě jsem ho dokázal nakonec zmrazit. Já jsem si už myslel, že to nedokážu, ale ještě jsem to dokázal. Dělejte. To trvá taky, než se to načne. Jo, tak počkáme, no, to trvá prostě. Mě to nějak zaseklo, si myslím. Kruci, co to je? Aha, takže máme tady tohle. Jo, první závod v Austrálii. Dělejte, tyjo. No, teď budu mít zase tuhle šedou formuli. Ty dělejte, tyjo, to trvá, než se to zlokalizujeme, panové se. No, menší, ono to prostě takhle strvá. No, konečně jsme už to závoží. Závodiště, tak snad tohle z toho vyhraju. Tyjo, hej, dnesky hned po startu. Nevím, ani jsem startoval předposlední. Ale už jsem rovnou první a kruci někdo po mně hodil bumerang. Potřeboval by podklouznul. Se nevím, tam teďkom hodil olej. No a já mám bumerang. Můžete vidět, mám teď
jako bumerang, takže až se přede mě někdo dostane, tak ho po něm hodím. Si to budu šetřit. Ale uvidíme, co se stane, protože když teď projedeme finishem za chvíli, jo, vlastně tady teďkom ještě budou ty dvojité zatáčky. No, tady je dvojitá zatáčka, no, teď jsme projeli finishem. Nebo teda neprojeli, ale až teď jsme projeli finishem, tam to zase neřekl špatně, teď jsme projížděli finishem. Teď už je finální kolo. Tak si myslím, že už by se ani nic stát nemuselo. No a to už se taky nic nestane, teďkom tady v posledních zatáčkách. No. A nic se nestalo, ten bumerang zahazuju. A jsme ve finiši, vyhráli jsme velkou cenu Austrálie. Máme 3 hvězdičky, continue. A Malajzie je druhá velká cena Malajzie. Dílejte, tyjo, to trvá. Až to zlokalizuje, 6 minut. Dobrý. Dělej. Kruci, no, tohle jsem čekal. Tohle jsem čekal, jenomže já jsem neměl šanci se někam jinam uhnout. Teď jsem se to ještě zkrátil přes trávník, no. Ale už jsem rovnou třetí. Ty jo, on mě někdo zmrazil, nějaký blbec. Ale dobrý, pořád jsem druhý, teďko už jsem druhý. Potřebuji si zajít do boxu. To tam i hlásí, že musím do boxu. Hele, já jsem po něm hodil pneumatiku a on mě smetl, to je blbec. No to nevadí, že furt jsme druhý. Ale máme šanci ho předjet, jestli nás teda tady neblokne. A bloknul nás, to jsem si musel dát pozor, tady mě blokne i v boxech, no. Já to věděl, bloknul mě, no. A nestačil jsem se celý opravit, kruci, no. To nevadí, tak aspoň, že mám spoilers. Se opravím, až projedeme po druhé boxem. No a to už se ani opravovat nemusím, protože už vlastně jedeme finální kolo. Dámy vánové, to je pravda, no. Dějte se, jste mohli vidět vedle, jak projeli moji soupeři. No, tady je finish, jednoznačný finish, opět 3 hvězdičky, pozice, první. Continue. Další je Čína, velká cena Číny. Jak jste taky mohli vidět, tak tam zahodí i můj favorit, viděli jste tam to Ferrari. Za to zahodí ten jezdec, který mu dobrou do F1 fandí. Se jmenuje Sebastian Vettel. Ten startuje spolu position, takže se má dobře. Kdo to tady? Je na tom Renaultu, Johnny Palmer, no. A já jsem teď smetl někoho na Toro Rosso za mnou. A Sebastian Vettel vidím, že má totální náskok. Já si myslím, že svýho favorita nedoženu, ale zatím se mi to docela daří. Bych ho mohl i předjet tady. Kruci, já jsem si to zkrátil, kruci. Sice jsem ho předjel, ale předjel jsem ho tím, že jsem si to zkrátil. Bych ho jinak nepředjel. A vidím, že tady se jede jenom jedno kolo. No, tak to jsme jednoznačně vyhráli. Tady by měl být někde finish, jo, tady je za zatáčkou. Tady je za zatáčku, jak se asi opravíme, no. Hele, rovnou je finiši. První místo. OK, continue, takže Čínu jsme taky zvládli. Bahrajn, další velká cena Bahrajnu. A tady už vidím, že pojede ten, který ho nesnáším. Viděli se jmenuje Lewis Hamilton, toho já nenávidím. A ten je strašně rychlej. Takže vypadá to, že tady skončíme maximum druhý. Podle mě nejvyšší místo bude druhé místo.
A třeba se nám to i povede. Třeba i jo. Hele, třetí místo. Jsem třetí. Super. Řeklo by se, aby ho tam ta Force Indie zablokovala. Hele, ta Force Indie vede, hele. No, ale Louise Miltonu. Vidíte to, jak je rychle? Já nemám šanci ho předjet, jo. Mě teď vytlačil. No, hele, teď se oba dva zbrzdili, takže jsem první, ale akorát, že za to druhý kolo, to mi to určitě nevydrží. Chci bych si přál, že jo, ale ještě se bude muset projet jedno kolo, takže to pochybuji, že mi to vydrží. Protože ten Hamilton je silný. Ten je tak silný hrozně. No třeba jo, třeba ho porazíme. Se zajedu do boxu a se musím opravit, už mi tam bliká klíč, že se musím opravit. No dobrý. Jsme spravení. No ale přece to asi jenom vyhrajem. Jo. Já jsem teďkom hodil takový osmika, protože jsem se bál, že narazím do tý. Že narazím tam těch, co to bylo, jsou sury nebo pneumatiky, červený, bílý, no teď nevím. No ale kašlu na to. Ale do tohohle jsem ale narazil, ale to, no, to jsou pneumatiky, červený a bílý. No. Tak si. Tak je to dobrý, takže si žádnou hlavu lámat nemusím. Že si žádnou hlavu lámat nemusím, to jsme, tyjo. Hele, vyhráli jsme to ještě naštěstí, ale tyjo, to bylo těsně. Já jsem nečekal, že se tam vůbec objeví, já jsem se ho docela i lekl. Fuj. Ale aspoň, že jsme to ještě vyhráli. To je hlavní. Máme Španělsko, velkou cenu Španělska. Máme velkou cenu Španělska teďkom, tak po Španělsku to by si myslím, že by mělo být Monaco. Uvidíme, ale co bude, protože tady v těch mini driver to bude jinak. Ty blbec, to je vážně vůl. Viděli jste to, ty? No, jsem kvůli němu poslední. Hele, hodil jsem po něm boomerang. Hodil jsem po něm boomerang a udělal s tou formní sát, no. Že, ale bohužel to kvůli němu asi projedu. Sice už nejsem poslední, jsem předposlední, hele. Jo, do jednoho jsem se strefil. Vidím, že i dva jsem hned smetl, takže už budu i na pódiu a mám už i hvězdičkové. Mám už i hvězdičkové umístění, jsem třetí. A třetí je jedna hvězdička. Jestli teď budu druhý, tak už budu mít dvě. No. Teď mám dvě hvězdičky v kapse a čekám, kdy pojedu pro tu třetí. Tyjo, to je blbec, ale jo, vedu, sice se mě, tyjo, viděli jste to, to bylo štěstí, že jsem se tady pneumatice dokázal vyhnout. Kdyby po mně hodili, tak by jsem byl v háji. Ale vedu. Že mám už v kapse tři hvězdičky zatím. Si vezmu. Teď už mám v kapse zatím tři hvězdičky. No je finální kolo, takže uvidíme. Toto vypustím, už snad potřebovat nebudu. To je, že jsem hodil smyklice. To si vůbec nemusíme lámat hlavu. To jsme jednoznačně vyhráli. To jsme vyhráli, takže první místo ve velké ceně Španělska. Ale říkal jsem to dobře. Monaco. Jsem to říkal správně. Teď je Monaco. Dělej, zlokalizuj se. Říkal jsem to dobře, tě Monaco, jak dlouho natáčím, 14 minut. Víš, co to bylo, to do někomu přišla zpráva na mobil. A kruci, špatný start, já jsem byl na blbej pozici. Tyjo, já jsem se dostal do vedení, jenže hned mě nějaký blbec zablokoval zase. No, už teď nevedu, kolikátej jsem, ani nevím, jo, třetí. Je!
To je blbec. Vždyť jsem poslední, no. Nebo předposlední. Poslední. Monako je složité docela. Teď už jsem předposlední. Já se do toho vedení prostě musím prohrabat krucifix. Tjut! Tak to je jako... OK, takže Monako to jednoznačně už nevyhrajeme. Tady jsou tři kola, jenže za ty tři kola za to nemůžu dát vůbec. Ani jsem se navíc neopravil celý, protože... si chci prostě věnovat závodu, no, navíc jsem teďko nikoho netrefil, což mě štve. Tyjo, to je vůl. Pardon, že jsem to řekl, ale je to vůl. Ale teď bych tě uklouznul. Tyjo. Tady v téhle z té šikaně, tady je to hrozný, tady se dají házet smyky, jak... No hele, teď jsem ho hodil a přetočil jsem se totálně, no. Že OK, to jsme totálně projeli. Ježiš. OK, takže Monako jsme projeli, Monako to skončíme asi tak poslední, maximum předposlední. Ale navíc, když nebudu mít ani jednu věcičku, tak to budu muset zrestartovat, takže OK, Monako budeme dělat teda znovu. S Monaka budeme dělat ještě jedno, no to budeme dělat. Dokrát už musím mít takový lepší start a musím se vyhnout všem překážkám, ale jako já bych teď vedl, jenomže viděli jste, jak mě tam ta jedna formule smetla a ten tým, vím, jak se jmenuje, to byla Force Indie. Taky znám i toho jezdce, ten jezdec to byl Sergio Perez, Mexičan, Checo Perez. A kluci tady je olej. No. Akorát jsme jeli šestý. Tak aspoň my jsme nebyli poslední, ale i tak budeme dělat opravky, takže musím mít aspoň jenom jednu hvězdičku. Hele ty jo, vidím, že viděli jste ten Red Bull, tak oni mají už jedno kolo náskok, no. No hele, ten Red Bull ten byl o jedno kolo vzad, takže ten má jedno kolo náskok, ale tohle to už nejde, okay. Že tady jsme skončili poslední, vrať se ty blubče, no. Bych to zrestartoval i teď, ne? Takže já dám radši retry, protože stejně bych to musel dělat znovu. Chvíli taky trvá, než se to načte, když to chci zrestartovat. Chvíli trvá pořád. Pořád to trvá, jak dlouho natáčím. 17 minut. Už musím mít takový lepší start. Hele, start nebyl špatný, jsem na třetí. Prozatím, že? Dlouho třetí nebudem. Že dlouho třetí nebudem, já to věděl. Už jsme pátý. Tyjo. To je blbé, co mě zablokoval. No. Takže on jako to prostě nevyhrajeme. On jako je tady složitý. Zadlen ta šikana, ta je nejhorší, no. A opět jsme šestý. Opět jsme na té pozici, jako minule. Opět jsme šestý, dámy pánové, takže... Vypadá to, že Monako nedáme, prostě nedáme. Protože tady jsou strašně prudké zatáčky, takže tady se dělají... se můžu dělat snadno chyby. Teď už jsem opravený, ale tyjo, tady se někdo zase rozflákal auto. Tady taky, já teď jdu na hrboli. Teda na hrboli, já jsem zajel na obrubník, na žádný hrboli ne, ale na obrubník, ale ten se tady teď rozflákal za mě. Že jsme pátý. Ale na hvězdičkové umístění to už asi stačit nebude, jedno kolo to nám nevystačí. Ale takže bych ty dva vozy přede mnou předjel. Já takže bych ty dva vozy předjel, jenomže vidím, že dva vozy jsou mnohem rychlejší. Vše u Monaka jsme to už projeli. Ještě si pro vás připravím menu, která se jmenuje Mini Breakers, což zase budou mini řidiči motorek. Bikeři. No a jsem teď najel na hrbol, což se udělal vážně skvěle. No, ale už jsme na hvězdičkovém umístění, o který jsme hned přišli, vidím. Jsme hned přišli, takže to nebude na hvězdičkové umístění, ale třeba ještě, jestli tyhle ty dva týpečky přede mnou předjedu. No, tak to už nepředjedu, to už nepředjedu. Už nepředjedu, já bych jinak předjel, jenomže jsem prostě zase dostal smyk a zase mi to přetočím, tak já se to tady zkrátím, aspoň čtvrté, no. No, tak nic nevím, takže já to tímhle s tím teda ukončím, takže tady jsme skončili pátý teda. Že už se necháme klasifikovat na pátém místě, no. Bez hvězdiček dáme continue. No ale já vlastně můžu dělat, ale už i tohle, to ne? Ne, nemůžu vlastně, ne.
Já pokud se o mini breakers líbí, teda mini breakers, pardon, mini drivers, mini driver, pokud se vám to líbí, dejte tomu like, odběr, komentář, jo, a ještě pro vás teda natočím tu mini breakers, to si taky musím stáhnout, no. Mějte se, seriózinsky, čau.